Takže hola amigos, dneska jsme se vydali na nové hřiště, kam jsme byli pozvaní. Jedná se o shooting range v Oslavicích, takové menší CQB hřiště, ale organizace úplně v pohodě, lidi dobrý. A jak to všechno dopadlo, uvidíte v následujícím videu. Máš tam sirénu, tak houkej, vole. Můj nějaký rychlý, ne? Mám? Tak to bylo rychlý. Má, dostal. Dostal? Jo, dal jsem mu. Já vím. Mám? Nedostal. Trošičku do boku, No. no. Můžeš kropit až na druhé straně. No však právě. A odsaď, oni tady mají víc překážek, oni tady schovají, takže... Juchu. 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 Pak maličké, no tady. Ale to super, jako na to vole, kolik je právě jako lidí tady, že Aha. je to takový fakt... Jako rodinný spíš. No, úplně, Úplně v pohodě to stačí, no. já jsem nadšenej. No jak běž pokryt z toho lesa. Na tu bílou překážku a... No. Mám. Tam Honza vole vykropí brokovnicí. Půjdu si ho vyhonit, vole. Prohodíme si strany, jo? Hra? No ty vole, tady není Honzo, Kuba? Honzo? Co? Jsi ten střed tady? Jo, jdu s tebou. Ty píčo. Cvak. No.
Máte nebo ne? Máš nebo ne? Mám, tak jo. Počkej, ty jsi modrá, vole. A jo. Jsem se tě lekl, vole. Hele, mají bombu. To je bomba, no. Jo. Ne, modrej. Máš? Asi jo, ne? Jo, já tě nechci jako kropit ještě znova. Ne? A já jsem vůbec nic necítil. Jo, já to mám nastavený fakt jako na slabo radši. Pohody. CQB, víš co? Dík. Máme modrá! Zajištěno? Jo? Super. Modrá, zajištěno! Modrá zajištěno. Bacha, jsou tady hned. A jo? Tak to je pravda. Ježíšmarja. Aha. Bacha, jsou tady hned. Kdo pokračuje? Tak pokračujem. Já vás mrdám, vole, čuráci. Sorry. Jak to myslíš, že to mají? Jak konec? Tak to asi bude znovu. Ty vole, zrovna jsem je tam vykouřil. Dymovníci. To je škoda. To mě mrzí. Jak je to pěkně červené, ne? A kde jsi přišel, že to aktivovali? Já jsem tam byl, jestli můj borec, a ještě říkal, vole, máme bombu. A já jsem nevěděl, že budu aktivovat třeba borec. Teď tam nikdo nebyl u něho. Takže já jsem šel na rukou a byl to ten zpátky. A vidím, tak jsem viděl bombu. Já jsem taky myslel, že to máte aktivovaný už. Ne, já jsem to bomby. Jo? A Sám to aktivovat nebudu, ne? Když jste šli až jsem vyšel na respawn, a když jsem se vrátil, jsem myslel, že už to je hotový. Je tam vykouřená místnost, jak se hulí, ne? Z té střechy. Ale když po mě jste, já jsem to neřešil. Konec, vole. Jo? No. Vy mě na stránku? To udrželi. Ne, vole, my jsme si to aktivovali sami, vole, zničili, ne? Fakt. Jsem byl já, vole.
Krčí se mezi stromama tady. Mám! Ruda. Máš? Tak oba. Jo, pojďme oba. Pojďme oba. Dík, dobrý. Ne, v pohodě. Skoro. Kámo, to mám příšerno. Tohle bylo strašný, ty vole. Toto už se nesmí opakovat. Já mám takový strach, že to bude. Sorry? Děláme.